Hezký den. Já jsem si říkala, že zase trošku změním prostředí a pozdravím vás z trošku jiného místa, než jste zvyklí. Tohle video je inspirace lásky. Je období svátku svatého Valentína a všude nás obklopují srdíčka, rudé růže a zkrátka takové připomínky romantické lásky. A tak já i tohle video bych chtěla věnovat tomu, jak prožívat víc lásky ve svém životě. A to ať už partnera máte, anebo nemáte. Pokud jste ve vztahu s nějakým partnerem, partnerkou, tak nádherný způsob, jak tu lásku prohloubit, je uvědomit si, co všechno už v tom našem milovaném člověku máme. My někdy po pár měsících nebo letech můžeme sklouznout do takové rutiny, kdy se zaměřujeme víc a víc na to, co nám ve vztahu třeba vadí, na tom druhém, čeho se nám nedostává, kdy velmi palčivě někdy cítíme ty věci, které nám chybí. A ono je to trošku zrádné v tom, že když tomu dáváme hodně pozornost, když dáváme hodně pozornosti tomu, jak ten vztah zlepšit, jak toho partnera nějakým způsobem posunout, aby nám víc vyhovoval, tak můžeme po určité době upadnout do takové pasti pocitu nedostatku. A tím nechci říct, že bychom měli vytěsňovat věci, které nás ve vztahu bolí, ale je nesmírně důležité zvědomovat si programově, záměrně i to, co v tom druhém člověku máme. Abychom každý jednotlivý den vůbec nebrali jako samozřejmost, co se nám od druhého dostává. A to platí nejenom pro ty romantické partnerské vztahy, ale pro jakékoliv mezilidské vztahy. A tak vás chci pozvat, abyste využili tenhle můj impuls. A buď rovnou teď, anebo někdy později ve dni, v tom dni si sedli, vzali si tušku a papír a pomysleli na nějakého svého milovaného člověka a aspoň 5 minut zapisovali, za co všechno jste mu nebo jí vděční, co všechno pro vás znamená. A tam můžou být velké věci, malé věci, takové ty zdánlivé drobnosti, které ale mohou velmi mnoho znamenat. Dejte tomu alespoň 5 minut, protože čím díl píšete, tím víc věcí vás napadne a tím delší dobu v sobě můžete prožívat i takový ten pocit hojnosti a bohatství, které ve svém životě máte. No a pak, až budete mít příležitost, tak to, co jste na ten papír napsali tomu druhému, i řekněte, nějakým způsobem mu to předejte, nebo z toho můžete udělat krásný dopis vděčnosti, který si pak i ten druhý člověk může nechat na památku. A to může být váš partner nebo partnerka, vaše maminka a kdokoliv, koho ve svém životě máte rádi. A určitě vám doporučuji, abyste tohle opakovali každý jednotlivý den, nejlépe ráno a večer a v duchu, a taky, abyste každý den někomu řekli, jak moc pro vás znamená, za co jste jemu vděční. Protože to, co ve svém životě máme, zdaleka není samozřejmostí a my si to uvědomujeme někdy, až když o určité zdánlivé samozřejmosti přicházíme. Tak vás chci inspirovat, abyste se radovali z toho, co ve vašem životě je, a z lidí, kteří vás obklopují a kteří vás mají rádi. A to je zaručená cesta, jak prožívat víc lásky ve svém životě. A pokud byste chtěli ještě víc lásky, tak mám pro vás jako pro ženy pozvánku do kurzu Láska je tvůj zdroj, který začíná v těchto dnech, který se právě rozbíhá. Je to cesta, kterou po dobu 1 měsíce intenzivně provázím, ale vstup do kurzu máte celý rok a můžete ho poslouchat ve svém čase, kdy se vám to hodí. Je to kurz, který je zaměřený na to, abyste ve svém životě a v sobě cítili víc spokojenosti, víc lásky, víc ukotvení v sobě a víc naplnění. A tohle se pak odráží i do vztahu s našimi blízkými. A když už mluvím o lásce a Valentínu, tak je tu ještě jedno upozornění. Aktuálně máme některé online programy a některé masáže s takzvanou valentýnskou slevou. A pokud byste se chtěli obdarovat nebo vaše blízké obdarovat, najdete podrobnosti na mém webu denisapalečková.cz.
Mějte se moc krásně, přeju vám krásné dny, přeju vám hodně lásky, hodně radosti a hodně naplnění ve vašem životě a vztazích.